Jdem si pohledat nějaké inzeráty. Tamhle Q7? Vypadá to pofiderně, ale zkusíme tam zavolat. Haló? Dobrý den, Souhrada. To je? Vy prodáváte Q7? Jo. Mám tři Brna, jo? No na Bazoši máte černou. Já jich mám hodně. Za 100 000, jo. Sedí to? Jo, to sedí. To je super, tak já bych přijel teda zítra, jestli můžu. Hned jak ji budu mít umytou samozřejmě, tak ti volám a jedu já za tebou, ty tam nebude zase. Tak jo, zatím naschle. Pečko auta. Čus, poslouchej, nemáš na skladě nějakou Q7? Všechno je mi jedno a musí černá, mám rybku na to, víš, za kilčo. A nevíš o někom nebo někde? Já nejedu do Polska, bracho, Dovez mi to do Ostravy, já těm páde za ním. Dobré, hlavně kamo, ať to nikdo nejde vidět, prosím tě, a zas nikomu nic, jo? Dobré, čus. Dobrý den. Jo, a to bylo na český, ne? Já mám to jenom na převod. Tam dám. Ježíš, tak to je pecka, já jsem si na polsky. Ne, mám. Ten klíč tam. Hele, to je... Klíče to nepotřebuješ k tomu, to je bezklíčové všechno, jo? Tady zamykáš a odmykáš normálně takhle. Nepotřebuješ klíče. Ježíš, klíč nepotřebuješ. To je pecka. Ježíš, všechno funguje. Stačí? Super, ani nic nemlátí, to je úplně paráda. Je to super všechno. Všechno je v cajku. Dáte mi vinko jenom teď techničák, já z toho hodím do kar vertikálu, prověříme to a můžeme kupní smlouvu řešit. Techničák jsem nechal doma, ale tu je vinko, tak můžeš si to tam z toho vzít, jo? Takže, jeha. Tři Brna Q7, ano. Jo, já vám zavolám za chvíličku, vydrž. Prosím vás, mě to na kar vertikál vyhodilo jako, že to je kradené. Jsem tu v tom autě já, jsem klíče jako nepotřebuješ, nemám. Polož peníze a je to tvoje. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Už bys mohl jít domů. Si hraješ na Rikerta nebo... Yes! Jmenuje se Aneška. Co je? Co je? Čus, vítám tě u nového weekly vlogu. Dneska v kraťasech. Já jsem si říkal, že si vytáhnu kraťasy, protože já miluji chodit v kraťasech. A říkal jsem, že těch 10 stupňů už se jako celkem dá. Hlavně venku je pěkně. Takže já jsem úplně nabitý energií, protože už jsem z té zimy byl fakt dojebaný. Tenhle týden hlavně bude super, protože krom toho, že dělám dodavkáře, jako teď právě, tak jedeme ve středu jezdit a zítra v úterý přijede Ment a budeme natáčet nejspíš s jeho novým autem, o kterém ještě vlastně podle mě nikdo neví. Ze Suprou se bude točit nějaké video a jedeme driftovat na Libros, takže Zetkem a možná Turbo 46, ještě uvidíme. Takže bude to dobré, tenhle týden bude moc dobrý a konečně už tam bude i nějaké to driftováníčko. I když toho přes sezonu bude úplně halda, protože chystáme 6 tréninků. Nakonec tréninky na Librosu budou otevřené veřejnosti. Bude tam vstupné nějaké úplně symbolické, asi 50 nebo 90 korun, něco takového. Potom budou závody, potom tam budou podmolovi s náma na Librosu. V Kopřivnici chystáme dva závody a ještě nějaké srazy na garáži a letos na 99% uděláme, pokud to zase nepřijde tady nějaká pandemie nebo něco, tak uděláme konečně Night Cruise event s těma kódama, takže na to se hodně těším, jsem zvědavý na celý feeling té akce, bude to moc dobré. Takže plán na letošní rok je hodně nabitý a tenhle týden bude hodně nabitý. Teď jdem do tiskárny za holkama, do vyšivárny, možná si vyrobíme limitku teďka, jednu, co bych chtěl dělat, vlastně z Prahy fotka, kde jsem já, Mauglo a Michal Reichert, udělal jsem si k tomu takový design, úplně totálně simple, a to měla být limitka s plakátem, ten plakát by měl být nejspíš podepsaný ode mě, od Maugla i od Michala, zatím to jako ladíme celé, a pojedeme na garáž, protože Han dneska přehazuje podvozek a mění olej na Zetku. Budeme tam lít Millers, protože jsme byli vlastně za klukama z Millersu. Budeme tam dát ISCčko podvozek, aby to bylo na středu všechno 100% ready. Protože když jsem to teďka zkoušel s tím, tak tím jak ten podvozek, sice jsou tam strongy a stabíky, ale furt ten podvozek se prostě má tendenci dost nahýbat. A u
ubírá to výkon tomu Z-ku, protože tu sílu musí vyvinout větší kvůli tomu, že se to jakoby propluží celé. A já mám i jestečko, aby na driftovou verzi, takže relativně tvrdou a bude to fungovat zase úplně jinak. Takže se na to těším. A hlavně co? Bude to k zemi! Bude to k zemi! Ještě musíme vyladit gumy, aby to šlo co nejvíc. Zavalcovat lemy a bude to dobré, já se na to těším. Takže za chvilku se vám snad ohlásím z tiskárny, pokud budeme tisknout ten vzorek, a když ne, tak se vám ozvu zpátky z dodávky a pojedem domů nebo na garáž teda. Jak jsem ti slíbil, tak ti ukážem, jak se vyrábí, no to je tak asi 1/4 celého procesu, ale jak se vyrábí potisk digitálem. Tady do počítače si nahodíš vlastně fotku. Ve podstatě tohle je obrovská tiskárna, jak kdyby na papír, akorát tam vkladaš mikinu. Je to docela zdlouhavé, protože ty vlastně musíš tu mikinu vzít, naimpregnovat ji, potom ji dát sem až. Takže není to úplně tak jednoduché, jak třeba si to tisk, ten si ukážem možná zase někdy příště. Teďka uvidíš, jak se vyrábí jedna mikina a jak dlouho to trvá hlavně. Ano, já jsem se o tom s někým bavil, že ta cesta vůbec toho, než ten produkt je hotový a zabalený a jde k vám, tak trvá strašně dlouho. Protože ty musíš vlastně objednat věci, musí přijít, musí se nabalit, musí se dovést tady za holkama, musí se vytisknout, musí se oštítkovat, musí se odpadat štítky, musí se zabalit, pak se to musí dovést na sklad, z toho skladu se to musí zase zabalit a poslat k vám. Takže je to docela dost dlouhavé celé. Ano, jedna mikča trvá jak dlouho asi cca? To je asi hodně individuální vlastně podle velikosti, že? Tady máme vlastně Doryho limitku. Kluci si ručně nakreslili na tabletech takové nápisy, že jsem tam vložil a plus tam mají ty chipmunky z nového alba vlastně. Jinak tohle je limitka, kterou chci dělat vlastně teďka jako další, jak jsem o tom mluvil v autě, takže k tomu bude plakát a bude to jako takový celý balíček. Teď se to vlastně zapíká a bude se to zapíkat minutu. A potom by to mělo být už richtig. Potom se k tomu musí samozřejmě dodělat ještě předek. Štítek se musí odparat, dát tam náš a zabalit to. Tohle je jakoby tisk té zadní části prostě. Tak jo, první vzorek máme hotový. Ještě tam budu ladit ten dým trošičku, protože se mi nelíbí, jak to tady splynulo. Protože vlastně na té tiskárně to vyleze trošičku jinak, než je jako realita. Takže ten dým budu posouvat trošku nahoru, budem tam přidávat ještě víc barvy, protože je to trošičku porovité, abych to chtěl mít úplně totálně čisté. Já vlastně ani nevím, proč jsme chtěli tady tu fotku, protože prostě je to úplně, nevím, prostě jsme ji viděli, říkám, dám ji tam, jsme to prostě my tohle. Prostě děláme bordel, jede to vlastně Michal Reichert, já a Mauklo, tady jeden Dov s Tomšem a s Peťou skandujou a jeden vlastně na Volky z Betonovi. Takže je to takové prostě typické naše prostředí a strašně mě ta fotka bavila. Takže proto jsme se rozhodli, že to uděláme. Je tady úplně jenom decentně jakoby dané, když jsme to založili. Drift Family a zepředu bude ještě potisk, který jsem si včera nakonec v noci ještě předělal. A jo, a tady tu gumu trošičku to oříznu, ať to nevypadá, že tady jakoby chybí ten potisk. A jinak je to cool! Co vám to říkáte? Napište mi do komentářů, jestli se vám to líbí. Jestli k tomu dát spíš plagát, anebo samolepku jakoby do toho peku, ale já jsem za plagát. A3-kový plagát a bude podepsaný vlastně celý. Takže tak. Pro lepší orientaci při sledování jsou ve videu kapitoly, které máš buď v timeline, nebo v popisku videa. A pokud bys si chtěl podpořit chod tohoto kanálu, můžeš dát člena pomocí tlačítka hned vedle odběru. A teď už zpět k videu. Tak já jsem si říkal, že tím, že jsem včera dělal, takže jsem dneska trošičku volněji a budu s Hanem na garáži. A Han mezi tím dělá podvozek na Z-ku. Čau, Hané. Protože nám došlo ISCčko, tak to konečně skládáme trošku na zem a dáváme tam o něco lepší gumy, než tam byly. Jako, kamo, reálně to teďko to vypadá opticky mnohem větší. Ještě když se tam dají ty gumy, co máme objednané, tak to bude úplně totální banger. Teďka to jde k zemi, tak uvidíme kolik. No, zadek je dobrý a předek, a ten se taky dá. No, uvidíme. Popojedem s tím párkrát. To se mi líbí, jak to, ale kamo? Teď je otázné, jestli mi když objednáme ještě užší gumy, tak to bude ještě víc do ačka. Jo, bude to opticky jako víc do ačka. Jenže to bychom museli ještě složit. Jenže tak tím pádem nedáme tady ty gumy, nezavoláme Čuřilovi. Počkej, tedy zaklepeš. Já to teďka zkusím projet. Projet, tak jo, tak já to natočím, jak to projíždíš.
A já mezi tím budu chystat gumy na přezutí, protože ve středu jedem na Libros a berem Zetora. Tady máme ty dvě staré, potom tu mám ještě čtyři ze Zetka, co jsem dostal, a tam jedny růžovky. Takže si jdu teďka vytahat, jdu k tomu najít nějakých pár nových gum, nějakých pár starých gum a ještě si půjčíme jedny kola. Protože já všechny mám u Peti Matušika, já jsem je půjčoval a nemám jich tady teďka tolik, takže musíme teďka improvizovat docela, ale na Librosu mají kluci přezouvačku, kterou tam použijem, když tak. Takže jdem to nachystat a projedeme s tím Zetko. 1 minute 37 seconds later. Docela dost mě sere, že jsem teďka nenatáčel. Říkám si, nebudu to natáčet, je to zbytečné. A Han vyjížděl z garáže. A Zetor je tak snížený. Přitom to nevypadá, ale jenom to urval celé a vytrhl výfuk. Do prdele, já jsem věděl tam natáčet. Ještě si říkám, nebudu to natáčet, však jenom vyjede ven. Pohodička. Jaj, jaj. Co je, Hane? Nic. Jsi těšil na projíždku a ono nic, co? Na to, že to je taky ofrod. Jo, no, na to, že to je fakt... A on se kam jako, on se jako zastavil. No. A to bude fakt. No nic, tak budu to zvednem a pám se na Škody. Jsem vytáhl auto, co máme do školy nové. 36 s 2.8. Takže chce mít ve škole 2.5, 2.8 a dva kompakty, ale ty chce mít jako tak jenom, kdyby náhodou, tak to jdu vyzkoušet. Tady u nás na plácečku. Nemám stativ, tak mi to nespadne. Tak jsem velmi, velmi překvapen. Huhu, to jede jak debil. Sice je to malý plácek, ale jede to fakt krásně. Nice, do prdele, já jsem vůbec nemusel. Jsou tam 16 a vůbec jsem nemusel přidávat plyn. Úplně krásně se to klouzalo. Yes, tak to mám radost. Čus, máme tady další den. Dneska jsem trošku prohodil role, protože Han musel pryč s jedním autem. A musí se nachystat věci na zítra. Takže dneska přijede Honza, budeme natáčet nějaké video a zítra jedeme driftovat na Libros. Takže je třeba přezout kola, je třeba nachystat kola, je třeba nachystat věci a čekám tady ještě na díly, co přijdou. Takže teď si jdem přezout gumy a nachystat věci na zítřejší ježdění. Já začínám mít trošku období alergií, tak to bude sranda, nevzal jsem si ráno prášek, takže doufám, že mi to nechytne jak moc. Každopádně jdeme se přezout všechny gumy a zítra jdeme konečně jezdit po dlouhé době. Budeme moc vyzkoušet Zetku pořádně, dojede Honza, máme asi 46 turbo a pořádně si pojezdíme. Takže jdeme na to! Tak, máme napřezorováno. Udělal jsem nějaké další věci na Zetku. Udělal jsem tam tu folii z oken, protože tam bylo strašně moc bordela z těch, jakoby to lepidlo z těch folií. Udělal jsem znaky ze Zetka ještě. Zkontroloval jsem kapaliny. Takovou tu prostě běžnou kontrolu před ježděním. Protože si teda to dostane čočku. Ještě dneska budeme vlastně měnit olej. Budeme tam dávat ten Millers. Až budeme dneska dělat ještě proplach. A měníme teda olej. A auto je vlastně ready. Gumy máme nasuté, bereme jich míň, protože bereme nějaké nové, takže si myslím, že to bude stačit. Jedu teďka na kancel, domů, na benzínku a vyřešíme jeli pičovinky nějaké a přijde Honza. Takže se za chvíli vidíme. Mám přesně, počkat, Honza přijede novým autem, na to jsem zapomněl, takže se s ním svezem a ukážem si, co vůbec koupil. Takže jdeme na to. Momentálně se nacházím u Honzy v autě. Čau, Honzo.
Vítej Lukáši, doufám, že se ti líbí, že jsem si koupil tvoji oblíbenou značku auta. Velice. Doufám, že o tom natočíme nějaké video teďka, když jsi přijel. No 100%. A doufám, že mi to půjčíš. Já ti to chci půjčit. Já mám kam, víš kolik mám kol na 92 nachystaný už? Na 92. No, tak tam je stejná dosteč, ne? Spálíme zítra nějaký. No, tak když mi to půjčíš, tak jo? Jo, tak jo. Tak spálím já nějaké gumy, tam na náměstí, na náměstí, na náměstí! Tady? Jo. Já tu mám i sliky dokonce. To asi neutrhneme. Ale utrhneš. Kolik to má koní? 420. Jak nic. A to jsi teda koupil, protože jsi to koupil. Jo, tak z plezíru. Místo A6 na daily. Počkej, ty už nemáš A6? Mám, nechal jsem si. Aha, zajímavé. Počkej, takže A6 nejezdíš vůbec teď? Ne. Tu jsem nechal segře, aby s tím jezdila na koni. To je život. To je život. My si tady kupujeme kompakty a ty si kupuješ MK. Jo. Tak protože já si myslím, že je lepší mít jedno hezký auto než 10. Už jsem párkrát uvažoval nad touto úvahou a není to úplně špatné, jsem zjistil. Už jsem nad tímto velmi uvažoval, ale dobře no, dobře. Ne, dělají si srandu ze mě, kámo. Já jsem mu řekl, on mi tady totiž vyhlásil, že jako on si kupuje kompakty a já M3, tak jsem říkal, že ono jakoby není nic špatného na tom, místo 10 hnusných pekáčů si koupit jedno hezký auto, že jo? A já jsem mu na to odvětil, že ano, že to není úplně špatné. Ale jo, vypadá to pěkně. Zlatá je tvoje oblíbená, že? Já potřebuji vyměnit ty ledvinky chromový a ty boční ty. A mám na to černý kol a toho jsou jenom zimáky. Aha. No, vypadají divně na tom, no. Jo, no. Ty černý jsou hezčí, který na tom jsou. Tady jsem koupil na eBay za takovou tu tvoji podělávačskou cenu. Kamo, za 30 000. Hej, ty už jdeš domů? Dobré, čus. Za 30 000. Čau. I s gumama, zimníma. To jsou fejky. Orga. Jsou orga, podívej se. Oni jsou použitý, ale jsou orga. Hej, už jeď domů. Už do mě moc rýpeš. Už do mě moc rýpeš. Vidíš, máš karbon a zároveň. Když bys si potřeboval mít jako rakev na střeše, kvůli tomu, že ty už plánuješ rodinu brzo, je ti skoro 35, tak můžeš dát zahrádku a jet. Mm-hmm. Jdeme se najíst? Jo, jdeme. Tak se jdeme najíst. Tak jdeme se najíst. Má to zajímavě to, ustavený ten zadní brzdič. Já bych říct, že jsem velice, velice rád, že vidím Honzu po půl roce. Jak moc jsme se neviděli? Půl roku určitě, že? Půl roku určitě. Hmm. A už bys mohl jít domů. Nevím, už to bude nějaký pátek. Já jsem to asi přijal, tak si hned domů začal jet. Tebe to baví, že? Honza totiž strašně kritizuje to, že bydlím v malém městě. Život. Jo, Lukáš mi veze Supru. Jdu se natočit POV video. Právě jsme natáčeli na mém kanále. To, jak zkoušel mojí M3. A teď jdeme natočit prostě nějaký hezký video se Suprou, jenom jako z mýho pohledu. Těším se, dlouho jsem ji neřídil, tak uvidíme. Uvidíme, jaký to bude. Dál bych rád řekl, že prostě jako Lukáš je velkým fanouškem BMW a neměl bych vám to říkat, ale uvažuje, že prostě jakoby bude prodávat svoji japonskou kolekci aut, aby udělal velkou kolekci 36, protože on k ní má hrozně velký vztah, že jako za něj jsou prostě 36 fakt jako dobrý auta, což souhlasím. A Lukáš má tak moc rád, že by prostě s nima chtěl udělat muzeum. No. A chtěl by právě nakoupit jenom 36. Možná ještě jakoby kompakty 46, že to se mu taky jako velmi líbí. To je jakoby vyloženě jako jeho jedno z jeho nejoblíbenějších aut po designové stránce. Já jsem říkal, že třeba Evo je hezčí, že jo, ale Lukáš říkal, že není, prostě jako, že ne, takže tak. Tak, my jsme zpátky na garáži, Honza si tady teďka ladí nějaké věci a jde natočit video se Suprou. Dá si GoPro a natočí vám POVčko video s jízdou ze Supry. Honza, jak dlouho jsi tom neseděl? Já jsem v tom teďka jezdil poslední nebo víc jak ty? To půl roku. To už je tak dlouho? Asi jo. Jo, že? Asi jo. Velkou výhodou tohoto natáčení je to, že mi Honza půjčí M-ko. Takže my se projedeme M-kem. Je tam natankované, doufám, plná? To mi dotankuješ snad, ne, jestli to vyjedeš. Co? Ty tam dotankuj do Supry.
Super, svítí hladové oko. Honzo. No tam taky svítí hladové oko. Nekecej. Jo. Fakt? Do prdele, já jsem se tomu vyhnul. Ach jo. A počkej, však točíme tvoje video. Točíme tvoje video. Nerozumím česky. A ty bys měl nám platit jídlo, honorář, veškeré paliva. Je to tak, ne? Říkáme, co blbě? Kolik máme na hoďku? 500? Jak kdo, no. Kolik máme na hoďku? Kolik platíš na hodinu? Já jsem momentálně teďka profesionálně placený řidič. 50 korun ti dám. Na hodinu? Jo. A na tankovaři plnou? Dobré, domluvené. No však do Bavora, no tak do Supry, musíš taky natankovat přece, když snídeš točit. Tam mu to dojedem. Každopádně se máš na co těšit, protože jsme teďka dotočili s Honzou video o jeho M3. A co to udělala ta kamera? Máme tam drifty, máme tam ježdění, Honza mi M3 půjčil i předtím, takže se máš na co těšit. To video, kdy vyjde to video s tou M3? To nevím, do měsíce. Do měsíce, tak do měsíce vyjde video, kdy testujeme M3, takže máš se na co těšit. Jako musím uznat, my jsme s Honzou dneska natáčeli video. By the way, cením, že tady má AMG lavičku v BMW. A my jsme dneska natáčeli video s tím M-kem. A musím uznat, že jsem byl mile překvapen. A strašně se těším, protože mě za... Ano, týden potom, co vyjde tenhle weekly vlog, by mi mělo dojít nové auto, které mám v rámci spolupráce s Mercedesem. To znamená, že není moje a mám ho nějakým způsobem jaký propůjčené, jenom ať to všichni chápeme správně. A mělo by to být velmi podobné jakoby konkurenčně tady té M3. Není to úplně přímo, jakoby přímý konkurent, ale za mě je to dost podobné. Takže jsem na to dost zvědavý a těším se na to strašně moc. Už se nemůžu dočkat. Už jakože fakt se nemůžu dočkat. Čekám na to podle mě od... Teď si nejsem jistý, ale mám takové tušení, že to je jakoby... Ne, není to od května. To je 3/4 roku, asi cca. 3/4 roku už čekám, než vůbec chválili tuhle konfiguraci a všecko. Tím, že je to i spolupráce, tak to trošičku trvalo. Ale bude to banger. Strašný banger to bude. Každopádně ti ukážu můj oblíbený pohled řidiče. Tak nejvíc mě baví to, že posu sedačky na páčku. Stalo se strašně ujebávám, že to i u AMGčka tak vlastně je. Takhle vypadá ten view pro řidiče. Ten volant je úplně super, má trojité prošívání. Co jsem nikdy ještě nefiloval, nebo jsem si to nevšim, tak je brutálně měkký ten volant, ale jako fakt dost měkký. Jinak, co chceš dodat, no? Všecko tady karbonové, karbonové lišty, karbonový kastlík. Baví mě to. Tady tohle dildo mě trošičku nebaví. Je takové zvláštní vajíčko, ale zase je dost pohodlné do ruky. Takže má to svoje pro a proti. Dildo mě trošičku nebaví. Je takové zvláštní vajíčko, ale zase je dost pohodlné do ruky. Co mě rozbavilo, tak je tady takhle nastavování kompletní konfigurace auta. Je to pěkně po ruce, je to super. Takže asi tak. Co jedem? Musíme počkat, než projede, že? Tak, my už zbrojíme na garáži ještě všechny poslední věci. Já jdu zkusit nalít Octane Booster od Millersu, který jsme teďka dostali na test. Jdu zkusit nalít do Zetora. Jako nejlepší to tam lít při tankování, ale já jsem teďka tankoval čerstvě, tak doufám, že se to pořádně promíchá. Tak. Oni mají strašně cool to plnění. Ty si vlastně jenom jste vidět, jo. Ty si naplníš tuhle nádobku vlastně tlakem. A ono to vlastně se lije potom přímo do auta. Tak, víc už tam lít nebudu. To mohlo stačit. A jinak na garáži už máme, vedeme zítra i turbo, protože jde vlastně Honza, Han, Jiřík, Kapr, Řendia, tak bereme i turbo sebou. A budeme jezdit i turbem, to nás zboří, kámo. Jenom, jenom bych chtěl říct, že ve čtvrtek jedu na schůzku kvůli krabičkovému jídlu. Takže tohle je, Honzo, nejspíš poslední toto vydatné poslední jídlo. Velmi si vážím toho, že to je právě ve vaší společnosti. Díky moc. Ano, jsme šťastní, že jsme u toho. Díky. Že budete brečet za chvilku. Dobrou chuť. Já si taky natočím. No tam normálně prostě jako... No, to je tu!
Uteče. Či to je dvojitá porce? No nic, kávičky. Jdem na to. Chtěl bych říct, že jsem strašně rád, že Honza přijel, ale už bych byl docela rád, kdyby jel domů. To bylo udělat takovou jakoby artovou tu, víš, artovou sbírku a mohl bys to mít jako galerii a prostě bys to jako naaranžoval. Já chápu, že kopeš za jeho tým, ale vidíme se poprvé v životě, tak nevím, nemusí být hnusný. Tak bych to udělal já, že jo? Ale on je z Ostravy, takže prostě... Já jsem z Ostravy, já jsem tvůj tým spíš než jeho. On by to měl chápat. Ale přestěhoval se do Prahy. Jenom abychom nás uvedli do děje, Honza zase klasický jebe do toho, že mám samé vraky. A nemáš? Vždyť u tebe to vypadalo jako na autovrakovišti, když jsem přijel k tebe do kanceláře. Si hraješ na Reicherta, nebo... Tak, Michale, tohle tam dám. A teď on má vrakoviště, ne? On má jako reálný vrakoviště. No, tak to tam můžeš dát prostě. Sorry Michale, to bylo myšlené jako, že máš normální vrakoviště, ale Lukáš tomu vrakovišti říká vozový park. Protože ty auta jsou fajn. Kamo, ale co děláš? Já nic. Jsi dlouho v žádném vraku nejel, proto ti to připadá jako všechno jako vraky. Prostě jsem strašně rád, že Honza přijel. Jedno tam je takové, jakoby, že to je katle přesně předtím, než řekneš, co to je za auto. Pak tam je jedno jakoby na propal, že jsou... No, každopádně jsme zjistili, že Honza tu nebyl rok skoro. Rok. Honza, budeš řadit častěji teďka? Jo. Jo? Ale vždycky na střídačku. Jednou musíš přijet ty a pak přijedu já. Tak jo. Takže příště přijedeš. To zní jako plán. Čus, máme tady středu. Máme tady i náš klasický puchůzkový záběr z baraku na kancel. A je docela dost brzo ráno. Slyšíš ještě ptáky, jak se probouzejí, protože já jdu teďka pro Bendra, jedeme na garáž, vyměníme olej na zetku, naložíme gumy a jedeme dneska poprvé jezdit. Já se těším jak malé dítě úplně. Jenom bych chtěl říct, že naše parkoviště už je zase úplně plné. Tam je ještě mezera, tady ještě takové místo, na kterém nikdo nechce parkovat. Ale jinak jsme docela full tady. Takže jo, ukážu vám, vím, že to není podstatná věc, ale... Na zahradě tady z druhého kanclu je úplně vždycky brutálně moc sněženek, a i tam vzadu jsou. Nejde mi to přiblížit teďka. Ale až to všechno vykvete, tak to bude úplně bílé ta zahrada. Bude fakt husté. Tak se to ukážeme třeba v dalším weekly. Ale to je taková jako off topic věc úplně. Tady se podle mě ještě spí. Jasně, že se tam spí. Tak, dneska poprvé využijem Bendříka. Naše dildo. Honza mi včera řekl na řadičku ze Zetka, že jsi mi koupil v sex shopu. Láska chytla jak nic. Připadám, že jsem to koupil v sex shopu? Ne, ne. Tak jo, já se tam za chvíli kameru tady. A na vás jen dám, protože jedem na garáž a tam rovnou začneme měnit olej a chystat gumy. Takže za chvíli se vidíme na garáži. Proč to jdeš, Hane? Pro Billers. Jdem otestovat výplach motoru a nový olej do Zetka. Protože jsme byli za klukama v Millersu, myslím v minulém weekly, dostali jsme na testování závodní produkty, dejme tomu track day produkty a basic produkty. A chceme to všechno vyzkoušet na autech. Takže jsem na to sám dost zvědavý. Dneska si uděláme ještě před ježděním průplach motoru, vlastně takovým přípravkem, protože budeme měnit vlastně olej. A kluci říkali, že nejlepší varianta toho, jak to udělat, je udělat průplach a potom až dát ten nový olej, protože ten průplach vlastně vyčistí. To je dost spekulativní, samozřejmě spousta teďka lidí si bude říkat, že to není správně, ale chceme to otestovat, proto jsme to i vzali ty produkty. Dali mi tam ten čistič, on měl očistit kompletně celý ten motor zevnitř, nebo jako ty nečistoty, a měli by jít ven s tím starým olejem. A ten nový už by tím pádem neměl potom na sebe navazovat ty nečistoty, které tam jsou. Ale jak říkám, spousta lidí na to může mít spousta názorů. My jsme ten čistič dostali proto, protože to chceme vyzkoušet. Jdem na to? Mm-hmm. Počkej, síkovky budeme potřebovat asi. Nebo, počkej. Jo. Na Zetku je docela problém. Teď si připadám jako Hulk. No, aplikace je úplně jednoduchá. Prostě to otevřeš a naliješ to tam a necháš to třeba 10-15 minut blblat. 15 až 20. 15 až 20?
tak upravují časový limit na 15 až 20 místo 10 až 15. Hane, dej mu napít. Jak to vypadá? Jak olej, drsné, krát samozřejmě. Ale má to takovou hodně vodnatou konzistenci. Takový mošt. Moštíček, ano. Tak. Teď to nakopnem a necháme to teda 15 až 20, ne 10 až 15, brblat. Můžu zavřít to víčko? Dobře, díky. No, každopádně přecházíme na CFS 10250 NT+, což je jakoby závodní olej. Do Z-ka chceme dát schválně závodní, tenhle budeme lít i do 92. Jo, ty prostě tam nemůžeš... Ne, ty tam prostě nemůžeš sednout, ty radši se budeš trápit a lamat si ruku. Je to tak, že? Jo. To je točí americká verze a tam musíš zmáčknout spojku, když startuješ. Každopádně, my teda budeme testovat v Z-ku ten CFS 10250 NT+. Rozhodli jsme se, že nakonec dáme 10250 a NT+, je vlastně ta nejvyšší řada, to znamená ten jakoby závodní olej z nanodrive technologií a všecko. O tom si určitě něco jakoby víc i povíme. A potom do 36 a 46 máme víc ten track dayový olej, takový ten, dejme tomu, říkejme tomu prostě track day olej, to bude asi nejlepší, je to tak máme v poznámkách napsané. A máme tu i basicové řady, to si všecko vyzkoušíme. Já ti ukážu, že si vidět totiž takové poznámky, nás to totiž docela zajímalo. A Han je hodně zastánce Millersu. My jsme spolupracovali s jinou značkou před 2 lety a nakonec jsme to jakoby nějak od toho upustili. Protože ta značka nemá jakoby furt distribuční síť po Česku. Ty oleje jsou super, fungují parádně, já je mám v autech, budeme teďka vlastně měnit kompletně. A právě jsme se rozhodli, že zkusíme ten Millers, tady je ta track dayová řada. To máme 10260 a plus tu máme ještě ty engine fluše a tohle jsou octane boostery, které chcem taky vyzkoušet. Máme jich tu docela dost, nejspíš vám o nějaký udělám soutěž. Úplně totálně zběžně easy. Mám to tady poznámky, protože jsme tam byli asi 2,5 hodiny a všechno jsme to probírali. Tahle řada je na nové auta o certifikací. Tady máme proplach, ten tohle tam teďka dali. Tady máme octane booster do benzínu, tady octane booster do dieslu a čističe vstříku, tu jsou taky. Ty tuším nemáme žádný, ani jsme nemáme. Jo, vlastně ho kecám. Rendia si brál jeden do kvečka, protože má ty nejspíš vstřiky jakoby dojebané, tak to chce zkusit. Tohle je nejčastější řada, kterou asi budeme používat. Je to ten track day olej, tady to mám. Je to track day olej, je to na běžné ježdění a na sportovnější jízdu. Když máš nějakou víkendovku a jezdíš s ní i normálně, tak je prostě lepší si tam dát tuhle řadu. Potom je tu ta úplně běžná řada a potom máme převodové oleje, to je jasné. No a tady je to, co nás zajímá úplně nejvíc. Motorsportová řada. Millers si vlastně, on měl tenhle klasický, tenhle určitě znáte, to je CFS. Oni si vlastně trošičku udělají konkurenci, protože tohle je klasický CFS-kový, který znáte všichni určitě. A tady je CFS NT+. Oni si vytvořili vlastně lepší olej sami sobě a údajně nám kluci říkali, že více mnohem prodává ten NT+, protože tam je rozdíl nějakých 300, což je docela smích a každý si už radši koupí úplně to nejlepší. Já to chci dávat do 92 a do aut, které budou stát fakt jako drťku. Takže tam budeme dávat tuhle řadu Motorsport. Potom tu mají i řadu Classic, to je úplně na takové ty staré auta, prostě veterány. A má to takový cool obal. Na život to vypadá moc hezky. Takže jdem nakládat? Jdem nakládat. Tak, proplah máme ready. Dělali jsme to přesně 18,5 minuty. To mi to splňuje Hanovi kritéria. Už jde ven. Ale konstatovali jsme s Hanem, že tam jsou docela dost malé filtříčky na olej. Taky prcek. No taky to je motor, že? Mm-hmm. To je strašné. Na to, že všecko je totálně předimenzované. Ale tak co, no? Je to tak? Každopádně jsme dneska krásně využili naši sadu na olejové filtry. Je to boží věc. Je to super, netrapíš se. Moc jsme ještě nepoužili, tam jeden akorát. Vidím, že je trošku používaný. Ne, používal jsem už 3. Jo? Mm-hmm. A to je ten nějaký mastňák. Oj. To je dobrý medíček, ale. Je, no, moc to neteče. Jak si chrochta. To je ten kompresor.
Zatímco nám olej stéká do motoru, tak ti musím říct velmi důležitou věc. A to je ta. Poeticky. To je, tak víš, jak my jsme teďka nahráli song, kámo, tak zřejmě ty rýmy padaj. My se s klukama z Millersu domluvili, protože s nima rozjíždíme nějakou spolupráci a testujeme teďka nově jejich produkty. Tak spousta z vás třeba Millers používá, nebo chce používat a nebo se chce vyzkoušet. A proto jsme se s klukama, co je? S klukama domluvili, že teďka na první měsíc mi dají kluci slevový kód na jejich e-shop a dají tam 25% slevu, což je za mě docela dost. Takže pokud chceš, tady máš kód, můžeš ho využít u nich na shopu, tady máš i link na shop, všecko máš tady v popisku videa. A tenhle měsíc si můžeš nakoupit Millers produkty s 25% slevou, další měsíc už to bude o něco míň. Takže pokud chceš, nabíhej tam a kupuj si olej do svého závodňáka, nebo do auta, nebo do čehokoliv vlastně potřebuješ. A my jdeme dolít olej a jdeme na Libros. Nejmíň příjemná věc do dnešního dne je tankování. Právě teď se to děje. Hane! Co bečíš? Co asi? Kdybych tankoval na Honda 95, vole, tak by to tolik nevadí. Ale 50 korun? Co ti je? To chci vidět, kdo mi dá ty peníze. Kamo? Já ne, no. To si kasíruj. Málem jsem to nestih, ale je tady tunel, je tady tunel. 100% všichni budou dělat to samé, co já. Akorát i nestihnu, no. Jede Han ze 46 turbo, Honza s M3-kou. Jak si všichni přibržujou, já umřu. Yes. Jak je mokro, tak to docela klouže. Je tam ještě nějaké takové jako ne světé gumy, ale spíš staré. A docela je to cítí, že jsou staré, protože fakt kolikrát to lehce prošlapnu a hned to chce jet. Takže docela halus, no. Už se tak těším na dnešek. Honza bude držtát zem trojkou, tak jsem na to zvědavý docela. Dost jsem na to zvědavý. Moc mě svrbí prsty už. Moc. A už jsme na Librosu, nebo před Librosem teda. Staví se tu nová plocha, na které se budou dát dělat depa a bude tam hlavně i skvělý parking na akce a na srazy. Vlastně kdo jezdí na Libros, tak chyba ta travnatá plocha před Librosem, před vstupní bránou, tak ta už není. Už jsou tam patníky, bude se tam dělat asfalt a bude tam taková asfaltová plocha velká. Takže to bude cool. I na tréninky vlastně, co to budeme dělat, tak vlastně nejspíš depa budeme mít možná už tam, což bude úplně super. Já už potřebuji jezdit. Nejvíc se těším. Jo, všichni zastavili uprostřed, nevadí. Aspoň vám ukážu osazenstvo, které tu je. Tak. Kam to trvá? Čus? Až to tady hodinu. O, odstříhany. Jo. Kapřík. Kam já jsem se celou cestu musel dělat na ten tvůj kufr, mě z toho bylo špatně. Není to ještě víc? Nevím. Jo, lak se opryskal, jo. Tady máme Honzu s M3-kou. Co je, Hane? Nic. Čau, Honzo. Ahoj. Krásný. A tady máme 46-ku. Děkuju. Vítej. Jo, moc hezký. Tak, už jsme na Librosu, přejíždíme teďka na ten hlavní kotouč. A je tady Jiříkovi flexím s mýma klipama v rádiu. Nejvíc. Kámo. Bytovky. Nejvíc bangry. Honza tu bude zkoušet M-ko dneska. Já jsem chtěl jít na tu kluznou plochu, mu se nechce. Já bych tam možná vzal Z-ko, ale mě to zajímá, kamo. Že tady vlastně na Librosu mají takovou brutální kluznou plochu a tady jsou prý všude nádrže pod tím. S vodou, že to jako celku. Nevím, zeptáme se Dave, já si to myslím, že... Pogumoval, víš co? Já si myslím, že ne. Uvidíme, co řekne Dave. A my každopádně jdeme jezdit na kotouč klasicky. Takže se těším. Ra-ra-ra. Jak čisto tady? Je tu úplně fresh, jak Avivaš. Tak a je to tady. Kapře, vzal si prosím tě malou výkli kameru. Včera, kapře, vem všechnu techniku, ok? Všechnu techniku. Kapře, máš malou výkli? Šel brečet. No, tu jsem asi nevzal. To šel najde, a šel brečet. Ajaj, Tom šede s Hanem. Každopádně se zkusíme teďka jenom projet. Oh shit! Tak to nainstalujte potom do 46-ky. Na přísavku. Jako bude tam přísavka, ale to asi nevadí. Takže,
pojedeme tady na střel klasicky do malého kotouče. Tak, tady je vracečka klasická. Tady je motokruzná deska, nahodíme to do velkého kotouče. Tak, obkroužíme tady kolem toho domečku, do kterého se zakempil Dave tam. Obkroužíme to. Poletíme, Jiří už na mě mává, co je. Musím ukázat ten žvánový trať. Objedem malý. Tak a vracíme se zpátky a je konec. Takže jdem si to projet. Jo?
Teď jsem, kámo, jsem tě nepustil ani na milimetr. To teď strašně záleží na startu. Strašně. Když jako dvě bez startu. Pokud start, tak už to nestíhat, no. Teď to bylo hodně dobré. Honza se toho nebojí. Nice! To je styl. To je blázen. Hej, co je? Dupej! Jo, to je dobrý, Lukáši, já bych se na to... Ne, jedem, dělej. Znova. Ale já nechci dostat. Znova. Chtěl jsi dveře, dostaneš dveře, pojď. My už jsme dojezdili, teďka se jdem ještě projet tímhle drobečkem. Do prdele! Čau, Dave. Ahoj. Aby si chápal, tohle je Humvee H1, kluci ho tu mají na půjčování, Dave mi to dovolil řídit a je to masakr, budeme o tom točit kompletně celé video, budeme to zkoušet z terénu. A teď se jdem spolu úplně tady kousek po poligonu. Nevím, jak bych ti popsal ten feeling, nechci ti to úplně všechno jako prozradit teďka. Má to servo, z toho jsem byl extrémně překvapený. Motokárový volant. A motokárový volant. Ale ten feel z toho je neskutečný. Hej, to je Bender míli. Bender. Díky z koho. To je masakr. Já ti toho nebudu prozrazovat tolik, protože o tom fakt točíme full video. No. Největší sranda je ta, že to je na značkách. Teďka kam? Tady. Jak bys chtěl vidět ven, jenom... Okej. Okay. Největší sranda, že to je na značkách a my s tím možná ve full videu vyjedeme i na cestu. Hej, ten feel je z toho hustý. To je dvojka, že? To je H2, ne? A tu máte taky na půjčování? Červenou máme na půjčování s tím 6 litrem V8. Jo, počkej, v tom jsem vlastně jel. Aha. Potom tam po té červené nesmyslné věci. No tady tohle si to můžu říct, že tenhle ten půjde do prodeje. Ten půjde do prodeje, tady ta dvojka, jo? Ten prošel jakoby renovací, takovým pololakem. OK. A je prostě ve vůni teďkom, dokonce i vzduchový podvozek je tam čerstvě opravený na to. Fakt? Mhm. Jinak ještě než vyjedem na tu dráhu, děj se, jaký ten velký prostor. To je, je to auto pro rozvedené, no, asi to není dobré, nemůžeš partnerce na koleno. A hlavně, podívej se, jak tam Dave sedí, to je prostě extrémně maličké. Metr 86 na to. Brutálně. Každopádně s tím červeným Hummerem jsem kdysi jel tam po té červené věci a byl to totální nesmysl. Jo, tady je ten červený. Mhm. Vy do toho máte spoustu, že, na ty zážitky. Ano. I tady tohle, i bagr? I bagr. Můžeš fakt? Vykopat díru do Číny a hledat zlatý valounek. Husté. Husté. Počkej, kam jedeš? Tady na ten velký kopec, ne? No. Jsi si jistý? Jasné, jenom tady dej si na Pčko, zařad na Pčko jako je parking, tu velkou, a teď si dej HL, jako mezi nápravou závěrku. No mě takhle na... Zdou, no. Mám. Pečko, no. Tak. Tak, ještě kaši, jo. Jo, to máte cikon. Jo, cikon. Jo. Mhm. OK. Takže teď máme vlastně 4 kolů z toho. Do teďka jsme jeli jenom na zadek. A driftuje to? Na stíhu určitě. Asi na asfaltu s těma kolama. No jasné. Teďka mám Wranglera, tak ho sem někdy můžem vzít na test. Jo, to zkusit dvě Ameriky proti sobě. Úplně jak se změnil ten feel toho auta, to je husté.
Tak a teď normálně pod plynem nahoru. A rovně to jde, jo? Děláš si prdel? Je tady úplně takové jako hodně playing ground. Tady jsou industriální prvky, jo, různé technické, proto tomu říkáme technicko-terénní. Kam mám jet? Kam mám jet? Tady, do toho štěrku. A nebo jestli chceš, tak je tady přestat. Ne, jas... Ty vole. No, je to takové esíčko. Takže mám jakoby... Mám jet a... Přes ty panary přes ty a panary. Levou řadou kol, jako přes ty boudy. Tady bacha jenom, jak si nehodíš kolo za ten zub. OK. Dělám to správně? Jasně. Já bych se ozval, kdyby něco. Dobře. A plyn. Do prdele. Hej, tak to je mazec. Jak jo, jste jeli v Zetku a měli jste z toho radost a měli jste z toho respekt a třepali se vám v ruce, tak já mám to samé kamo teďka v tom hamru. Fakt? To mám radost. Fuj. Je to vždycky dávej ber, ty jsi dál. Jako já jo. Jsem bral, teď se to otočilo, takže jako super. Jo, ale v tom kopci, to je fakt nechutný pocit. Ale je to fakt jako, víš, jak mi už to třeba nepřijde, tak jak ty, když jedeš bokem jo. A jedeš totální perdy, jo. Tak prostě pro tebe to je, jak když jedeš prostě pro vajíčka do obchodu třeba. Jasný. A to samé já třeba mám v terénu teďkom tady s tím, víš, a měl jsem to právě jako u toho driftu. Ten pocit toho, že vyjedeš, furt nic nevidíš a najednou jsme překlopí a máš pod sebou díru, tak to je jako husté. No, to masaker, no. Máte se na co těšit, natočíme o tom úplně full video, kompletně full review o tom autě. A já se na to strašně moc těším. Možná vemu i svého taťku, protože to je úplný magor. Určitě. A je tady dost místa. Velmi se mi to líbí. No, víc nebudem prozrazovat. Ukážu ti ho ještě jednou zvenku, macka. A můžeš se těšit na full video. Vypadá to fakt brutálně. Hlavně cením, že to je na značkách. Ulet. Moc mě to baví. Je to dobré. Tak jo, víc o tomhle autě ve full videu. Jdem se vrátit zpátky na trať, jdem pouklízet a jedeme se najíst. Říkám, chcete přeprojet hamrem? A všichni tam úplně naběhli. Říkám, Dave, asi máš trochu problém. Největší atrakce Humvee tady. Kapříku, ty se svezeš v pátek. Kapříku, slibuju ti, že kluci se svezou tady jenom a v pátek ty se svezeš po té offroadové trati s Davem. Deal? Jo, deal. Mazec! Já bych každopádně chtěl i poděkovat strašně moc klukům z Librosu, že jsme si to mohli přijít zajezdit. A že se o nás tak starají, vlastně teďka to tady kompletně čistí celým čistícím vozem. Tomu je možné tady dělat tréninky a závody, protože kluci koupili vlastní stroj a proto budeme schopni tady dělat trenály prostě za rozumné peníze a můžou tu být závody a všechno, kluci jsou soběstační, mají tady zázemí a je to prostě úplně bomba, takže už brzo se vidíme na prvním tréninku tady, tuším, že to je od tohohle výkly tak 3 týdny. Tréninky budou pro veřejnost, s tím, že to bude asi udělané tak, že veřejnost bude nejspíš jenom tam vzadu. Ještě to musíme nějak vymyslet, nechci vůbec jakoby tady a tam dozadu nemůžem vůbec. Takže veřejnost bude nejspíš jenom jako tady, ale budou tady moc všichni přijít, budou moc do depa, budou moc jezdit drift taxi a tak. Takže je to podle mě i fajn pro lidi tady z Ostravy a okolí, že tady budeme prostě 4x do sezóny mít takové hodně volné ježdění a bude to fajn, já se na to strašně moc těším. Tak, my právě teď odjíždíme z Librosu. Ej, tohle víkend bude hodně nabité, protože je středa a já mám celou kartu úplně v háji, takže to bude hodně nabité víkly. A co ti na to mám říct, mám radost jak malé dítě, protože jsme celý den jezdili, spali jsme spoustu pneumatik, Zetko funguje úplně skvěle. No, trojka je na synchronu trošku špatná, ale bomba. Nejvíce spokojený, nejvíce nadšený. Mám hladek svině, ale říkal jsem, ožerím jídlo kvůli ježdění. Takže mám úplně totálně vyhladlý žaludek. Mega to bylo, úplně jsem rád. Kluci úplně, hej, ty se o to Zetko vůbec nebojí, že já, kamo, tak víš, jak když chceš jako jet, prostě fakt, aby si jel, tak prostě musíš jet na krev. Prostě jinak to nejde. Takže
já jsem rád, že jsem Zetko koupil za takových podmínek, jaké jsem ho koupil. A můžu si díky tomu dovolit trošičku víc riskovat to, že jedu jako dveře na dveře. Těším se na letošní sezónu, těším se na všechny tréninky, těším se na nějaké závodky, i když nevím asi, co budem jezdit, nebo co budu závodit já, protože tady v Česku toho moc nebude, krom jakoby CDSka a našich závodů, takže to musím nějak vymyslet, protože jsem trošku zastánce toho, že bych neměl jezdit na závodech, které jako pořádáme, nebo pořádám, tak spíš jsem zastánce toho, že prostě bych se dostal o tu organizaci, svést se třeba exibičně v tréninku a víc to jako nehrotit. A, takže uvidíme, no. Uvidíme. Ale minimálně na všech tréninkách se těším. To bude mega. A doufám, že hlavně s 92 jsem říkal, s tím Altíkem, vypadá to velmi dobře. Differak vypadá velmi dobře. A 92 bude mladit taky na Librosu. Budeme ji tam zkoušet testovat. A z toho samozřejmě pokud nám to situace dovolí, tak pojedeme i do zahraničí. A na to se těším hodně. Na to se těším hodně. Takže jedu se najíst a válíme domů. Vejce? V dalším díle si ještě ukážeme, jak odpojíme to čidlo na brzdovém pedálu. Jo, pardon. He knows. No, stříháš? Jo? A co stříháš, vole? Zapomeň, kamo. Tohle tam bude, rozhodně to tam bude, kamo. Bude. 15 minutes later. Možná jste si všimli, že jsem v nějakém weekly vlog, v kterém to byl kapříku, jestli jsem říkal, že jsem tlustý. 15? Tak třeba v polovině weekly vlogu. Ne, to není polovina, podle mě 14-15, něco takového si myslím, 13-14-15. Jsem říkal u převlíkání, že bych ze sebou chtěl něco dělat a ozvalo se mi pár lidí a pár firem, které říkali, že mají různé nějaké, jakoby, já nevím, takové tabletky a tak, a to jsem říkal, že vůbec. A pak se mi ozvala parta z Ostravy. Vlastně člověk, který přímo rozváží ten daný jejich produkt, tak sleduje naše videjka a proto se mi ozvali. A já tam vyrážím teďka na první schůzku, jestli se domluvíme, jestli do toho půjdem nebo nepůjdem. Je to taková ta krabičková strava, ale jsou to normální jídla, není to žádné jako ty úplně brutálně vyhrocené, ale prostě normální vyvážená strava, plus k tomu mají tuším protein. To si dneska všechno zjistíme. A taky se zvážíme, takže zjistíme, jak moc jsem tlustý. Takže jdeme na to. Přijde čas? Vlastně ten krk, biceps a lítko, že by jako ve stejném objemu. A tak poznáte, jako jestli dotyčný je v rámci těch normy. Krk má stejný obvod jako biceps? Majočko, ale ještě lítko. Samozřejmě, zkusíme. A to jako poznáte, jako, že ten jediný jako je na to ještě dobře. Jo, 30 na lítko. Jo, takže je to cajk. Na první dobrou. Mhm. Jo, že nejste příliš obecní, že jste... Cože, tak to je husté. To je husté. Tak, pohodlník. To je mazec, že to je stejné, vlastně tu hodně. No, mě neřek, že krv. Tak. Byste mi se šokoval z toho. No, jo, úplně, že? Protože bych nečekal, že krv má stejný obvod jako to. Ale jako, když by se blíž zatínáte, ale zatínáte by to. Aha. No. Tak, jako pupík. Nechám ho, vy to. Nech ho přirozeně. Je tam vůbec? Je správně? A to přijde na to? Jo, to? Jo. Tak. Jak jsi to šal? No, já jsem tady. To už nemůže být stejné jako krk, ne? Ne, to ne. To jsou pocíle tři krky. Tak, jdou boky, palení kosti, kde ho začínají. Mhm. Těch 99 je hodně? To je airbag. Je to hodně. Vy jste totiž nic neřekl, ale bych čekal komentář. Já vám to potom pošlu mailu, právě jako vyhodnocení. Když to srovnám s klasickým jako středoevropanem, vašeho věku a pohlaví. Jo, stejné. Teďka jsme se zvážili, byli jsme na nějaké stroji. Ano. A změřili jsme všechny věci a obvod krku je stejný jako tady a lítka. Tak. A ty nám pošlu, potom na minulou pošlu jako vyhodnocení.
Mm-hmm. Jo, a bylo to jako výchozí, hodnoty pro nás. Mm-hmm. A pak jdeme to za měsíc. Já si hlavně víš, co trošku myslím, že když budeš mít už stravu, tak tě to bude motivovat, že jako budeš třeba víc chodit na to plavání a tak. No, vidíme. Že budeš se chtít hecnout, že 99 je hodně. A potom, že když se do cvičení ten pohyb, přidám ten cvičení, jo, to cílené cvičení a, je... Dobře, když mám teda 99, tak kolik jako takový zdravý ten? No, vždycky se dělá jako, že vaše výška minus 110. Jo, by byla by vaše optimální váha. Takže 184 minus kolik? Minus 110, ne? 110. Minus 110. Jo, takže nějakých 74 kg. 74 cm. Teda obvod. Mluvím se jako, že... Jo, jako, že by měl vaši 74 kg? Cože? To se tak jako fakt, kluci, jako, je také měřítko, jako, že ten ta norma, jo? To je jako BMIčko. Je vždycky se dělá minus 110, ale samozřejmě záleží, kolik svalů. Ale je, váha je taková, víš co. Jasné, jasné. Ale u chlapa samozřejmě jako to nevadí, jako, že to může být plus 20, může být, jo? Ale to záleží ale čeho. Jasně. Vy máte 23 kilo, ale budete mít z toho, jak jsem vám vzpomínal výsledky, tak vlastně máte si 93 kilo, ale z toho 30% je tuk. To už jako to napsal ten přísno, no, aha. Jo, takže my se dostaneme nějakých 20% tuku, těch 10% tuku ližeme dolů. Mm-hmm. 10% jdeme tomu je, no takže jdeme tomu 6 kg, když dáme dolů tuku, mm-hmm. tak jste klasavec. Aha, a to by se měli teda docelit tu změnu stravy a nějakým pohybem. Tak a jiné ještě to spánku, jo, spánku a pitý režim. To bude problém trošku. Takže když tohle to dostaneme do nějakých rovnováhy, tak to bude pěkně. Mm-hmm. Jo, takže v podstatě, když se to dívám, tak v podstatě, když máme 5 kg tuku žaludu, mm-hmm. tak budete se vznášet. Mm-hmm. No tak to jsem zvědav, jestli zvládnu. Super. Jo, vidíte. Jsem zvědav na výsledek teda. Jak to bude. Já jsem zvědav, jestli to dáte, Jo, musím, je to challenge. Takže ty stavy asi budou, zpočátku ty stavy budou, protože je to jiná život zpráva, než do posavec se do zvyklad. No trošičku jiná, protože jsme se bavili, že žijeme prostě kebab, mekáče, jsem tam jinalča něco udělá, meníčka v hospodě. Nepravidelně. Já chodím jíst, když mám hlad, takže to už je pozdě. Většinou pozdě a samozřejmě zase, nemusíte být pozdě, když budete jíst správně. Mhm, jasné. Jo? Ne věci, které vás dostanou u tlumu. Jasné. Jo? Tím, že vás bude trávit, zpomalíte metabolismus, v podstatě krev nazumáte na žaludku jednou a má to sebe energii. Jasné. Jo? Když to, aby vám dávala. Chápu. Jo? Takže když toto zaměníme, tak potom budete zářit. Mm-hmm. Jenom aby si chápal, my jsme se domluvili na 3měsíční takovou challenge. Vyzkoušíme, jestli to zvládnu, jestli tam budou nějaké výsledky. Budu zkoušet proteiny, proteinové tyčinky, hlavně změním jídelníček. Budu mít vlastně takové krabičkové stravy. A uvidíme, co to se mnou udělá. Budu ti říkat, jestli mi režim a spánek. Ten spánek budu muset vyladit a ostatní věci bych mohl zvládnout nějakým způsobem. No a ještě se cítit na prvním místě, nebo být na prvním místě, sám sobě. Hodně jsme řešili tuhle problematiku a o tom si ještě popovídáme nejspíš. Jo? Jo. Super, tak uvidíte, jak to celé bude fungovat. No. Kdy začneme? Pondělí nebo? Já bych začal v pondělí už, jo? Takže od pondělí. Od pondělka. To je moje oblíbená věta. Od pondělí začnu tady s tím. Tak leden. Trošku. Takže jenom to chci utíkovat, ale od pondělka. Takže tím pádem v neděli přijdeme. Tak jo, takže já přijímám výzvu a doufám, že to všechno zvládnu a doufám, že se mi i změní celé moje fungování a všechno, protože už to chce trošičku změnu. Spousta z vás psalo, že jsem dost přibral a je to tak. Takže já jsem ve výkle řekl, že s tím něco chci dělat. Úplně spontánně jsme se spojili úplně náhodou a teď tady vlastně stojím a říkám vám všem, že jdu do toho. Takže jdeme do toho. Hej, takové věci normálně nedělám, ale jsme teďka v podzemkách a stojí tu M4 v téhle barvě. Oh shit, jakože mega cením majitele tohohle auta za to, že hetl takovou barvu. Vypadá to moc dobře. Moc dobré. To je taková vsuvka, ale cením brutálně. Co to potíkáš?
Hej, co mi mlátíš do auta? Ne, to se pak prohýba. To tam je nějak špatně upevněné. Točíme teďka video s 36 a hlavně má, kterým je kompakt, protože kompaktem jeden pro moji 36 a s ní budeme... A kompaktem jeden pro moji 36 a pak jdeme točit takové imageové videjko, protože chcem jednoměsíčně vydat takové nějaké krátké jako image, prostě image video a vibovačku. Takže dneska natáčíme s 36. Tak už natáčíme s Jiříkem, 36 chytla úplně na první a hrozně mi chybá tenhle zvuk. Jaj. Jo, na první, uvidíte ve videu. Tak tam byl kontakt jenom, jinak to chytlo na první žbuňky. Takže my teďka jedeme pokračovat natáčení, za chvíli přijde kapr, takže budeme víc točit i výkly. Kamo, zaprtej tohle, jo? To je kamo po Prakar festivalu. No. To je pamateční guma takzvaně. Guma všude. Akorát čekám na kluky, než dojedou. A kochám se tady. 36. Mě to auto tak baví. Mega mě to baví, fakt, moc. Jak se vibuje. Je to dobré. Sere mi trošku, že tady mám dojebaný ten lem. Jak jsem s tím driftoval v Praze. Tady, to mě zajímá tvůj názor, jestli mám dolepit zpátky ty tribaly, vlastně jak jsou na druhé straně, takhle. A nebo, jestli mám místo těch tribalů tady dát text chromovaný, takový dostal jsem dveře, aby dát to tam místo toho, místo těch tribalů. To by bylo podle mě cool. Jinak zadní narazník už neexistuje, ten už jsem objednal nový a budem ho tam dávat, protože jsem ho rozbil o betonovou zeď na Prakar festivalu. A jinak to je celkem fresh, jako má to své moušky, ale proto mě to auto baví, protože je to prostě takový správný pekáček. Ale hlavně jsem se bavil teďka s mentem, jak to byl, že bych to asi neprodal to auto, protože já mám fakt strašně rád, mám ho vlastně od začátku. Jezdíme s tím prostě strašně dlouho, to auto už má tak 50 celolak asi a prostě mi to strašně baví to auto, moc, moc. Možná dobrý point, napište mi do komentářů, jaké je vaše oblíbené auto, jestli je to 36, 46, S13, S14, Skyline, Supra, prostě cokoliv, úplně to tam zahlďte s komentářema a mě zajímá, kdo má jakoby co oblíbené. Tak mi to tam napište. Úplně random jakékoliv auto, byť je to předokolka, zadokolka, čtyřkolka, to je úplně jedno. Prostě co baví vás za auto, tak mi to pište do komentářů. Tak, jsme na lokaci číslo A, někde nad městem úplně. A jdem teďka točit B-roly. Je tady taky srandovní retarder, tak přes něho přejíždím úplně na milimetry, to bude ve videu. A pak tady nad městem budou takhle B-roly. A pak bude jízdní záběr ještě. Ještě nás toho čeká celkem dost. Že? Na to, kolik je hodin. Tak jdem na to. Jiřík si bude profi kameru a já ho natočím kartáčkem, jak točí. Půl hodiny? Jo, tak to stihnem. Já si myslím, že to je ta rozpěta. Jinak by the way, tohle je úplně totální oldschoolový objektiv z foťáku za pár stovek a Jiřík si do toho narval silon. Vypadá to fakt dobře. Já jsem si myslím, že ho mám taky. Jo? Jo. Jak jsem si dělal pokoje teďko, tak mamka říká, že zjistila jsem, že nemáme jenom jeden jako ten analogový ještě foťák. A potom mi ukázal a říkám, že to je to samé, co má Jiřík. Husté. Já jsem to koupil na takovém tom foťáku, co se s ním tak cvaká ještě. A Jiřík do toho narval nové silonové vlákno a dělá to takový efekt. Víme, co nás čeká. Tak, my jsme zpátky na... Ej kapře, já ti upoutám asi. Jinak jsme si říkali, vzpomínali na tuhle ceduli. Protože... Já sedím, že vypadá tak, jak vypadá. Ej no, drží to, že? Drží to dobře. To jsme tady dělali úplně, když se začínalo z garáží. 2017, no, to byl začátek vlastně celého úplně všeho. To jsme tu lepili, ještě jsme dělali tu na zeď tu ceduli. A furt to drží. Bude to dobré. Dneska nám došla vytahovačka lému. Brr, brr, brr.
A ještě nám došlo něco tady. Jo, to je podvozek pro Dave'a vlastně na 36. Jinak je tu mega místa. Máme objednaný nový zvedák, ale pořád nepřišel a ta firma moc nekomunikuje. Takže čekám, jestli to dojde, nebo jestli to nedojde, nebo co bude vlastně. Jinak dobrá zpráva, nejspíš 23. To znamená v den cca, když vyjde tyhle výkly asi. Kolika to je dneska? 17. Takže cca tak nějak by měly dojít altíky pro mě a pro Honzu Fojtíka. A měl by tento týden dojít i ten diferak, ale zatím nemám žádné zprávy. Pokud dojdou, dáme altík, dáme diferak, zařizujeme kardan, poloosy a jedeme káblovat. Ještě musíme Peťovi zavést tyhle nedodělané věci. Všechny rantly a všechny věci. Bude se to muset dodělat nakonec držák na světlo ještě. A náfuk na světlo. A veze se to na kablování a pak co? Pak startujem a zajíždíme. Ještě tady je jedna věc, kterou tajím vlastně a ta by měla být taky hotová, už teďka jsme se s klukama domluvali a to bude úplně třešnička na dortu celého auta a to si šetřím celou sérii úplně komplet a to bude úplně banger. Takže jsem vám tady trošku líknul věc, že tam, že to není ještě úplně všecko a přijde tam jako jedna z racingových věcí, která mi přijde úplně jako nejvíc. Jinak si myslím, že tenhle weekly vlog je zatím nejzáživnější a nejlepší ze všech, protože tam bylo úplně všechno, byla tam to hromada a budu moc rád, když tohle, tenhle weekly vlog budete shareovat, budete mě označovat na Instagramu, budete se snažit nasdílet úplně všechny označení a klidně tu nahažte i plamínky do komentářů a všechno a pojďme tady ten weekly vlog úplně vyhrotit, protože začala sezona pomalu, je tam toho spousta a bude toho ještě a ještě a ještě víc. To tady máš proč, Lukáši, vysvětli mi to. Já po nocích to, víš. Sekáš tady trávu, jo? To, však to bylo, z toho byla ta hláška, co je? Jak on tam přijde a všechny je to bez scary movie. Já jsem seděl a kapre, co je? Co je? Co je? Co je? Kapře, co je? Co je? Co je? Musíš, až kapr bude spát s tou maskou, tak si tam přijít. Co je? Ne, toto máme srpíček na plevel, co nám tu roste. Musíme letos koupit křovi. Musíme letos koupit křovi nějak, kamo. Bo minulý rok Han sekal kosu od pana Parmy. Čau, vítám tě u novýho videa. Čau, vítám tě u nového dne. Máme tady pátek, jedeme na Libros, jede teďka pro Hana. Protože jsme tam museli nechat 46, protože se na ní stál trošku fuck up. A takže pro ní jdem. A jdeme dneska točit s tím Hamrem. Hej, za mě tohle bude fakt nejlepší weekly ever. Protože tam je úplně tolik věcí, že jsem z toho sám hotový a budu se na ten weekly podle mě dělat tak 10x. A jdem teďka na garáž pro Hana. A ukážem si, co tam máme dovezeno. Protože je to velmi krásné a velmi zajímavé. Na co se budeš políhat? No na někoho, aby mi ukazoval, když budu přijíždět. Máme tady teďka dilema o pravostránkách, to je velmi ožehavé téma u spousty lidí. A spousta lidí mi i píše, jaké to je řídit pravostránku. Mně to přijde v pohodě. Je to v klidu, jako je to v klidu, ale nedokážeš předjet normálně. No, dobře, když myslíš, tak asi jo. Každopádně diskutujeme tady proto, protože tady máme tohle teďka. Už jste to určitě viděli někteří. S15 bílá, byli jsme pro ní v Polsku. Všichni, zamčena. Všichni podle mě znáte, je nádherná. Rozplýváme se tady teďka s Hanem, i když bychom už dávno měli být někde úplně jinde. Ale uznej sám, to je prostě banger. No, každopádně, kdyby tady padly teďka dotazy, ty si to koupil, nebo na co to máš, ne, nekoupil jsem to, zařizujeme tam přepis, bude mu to jakoby dávat tak nějak, jakože nějaké věci dokupy. Neříkám, že bych takové auto nechtěl, protože se na to podívejte, teď to je úplně prostě porno. Jako, víme, že mně se moc nelíbí bílá barva, ale asi u tohohle auta bych ji trošku oželel. Jakože asi by mi ta bílá úplně nevadila. Takže asi tak, no. Můžeme se pak zkusit domluvit s majitelem. Kdyby nám třeba dovolili, jestli se můžeme tady projet někde kousek, tak by to bylo docela cool. Sice je to samozřejmě zbytečně rizikové. Chtěl bych se v tom svést aspoň tady kolem baráku. Budu moc rád, když mi to dovolí. Ale samozřejmě záleží to na něm. Hej, to krásné.
Jako trošku mě sere upřímně to křídlo, že není úplně rozšířené pod, přes celé auto. Podle mě ale oni ani nemohli jako. Jako asi ne, no. Co je? Han se tu rozplývá. Jako já taky, neříkám, že ne. Ale musíme jet, Hane. Tak já se na to podívám. Opět. Je to zajímavé, to je zadělané kámo sklem. No tam je jenom nějaký předřez na stírač. Nice. Tak jedem? Jsem se rozhodl, že Kaprovi udělám radost. Protože on je smutný strašně. Chci mu jako zpříjemnit to, že si rozbil ten kufr na 46. A tak ať má jako lepší pocit z té jízdy. Kopl jsem mu voňavku do auta, tak uvidíme, co na ní řekne. Doufám, že bude mít radost. Kapře jasně kopl dárek. Do auta. Ať máš radost, když jako jezdíš tím autem, když máš rozbitý ten kufr, tak ať ti aspoň jako něco dělá radost v tom autě. Jmenuje se Aneška. To je jak z roku 2002. Kam to je příšerné, to je fakt jak z roku 2002, úplně ty staré, vole. No, je, to je, podle mě to je z roku 2002. Podle mě ze všech možných. Třeba bude vonět, jak ta voňka bude vonět jak Aneška. To je, to je kamionácký paket. Ale pěkně zapařená Aneška. To je kamionácký no? Paket. Zapaření Aneška. Ucítíš její pudy. Tak jo, tak jedem. Nemáš záčka, psíku? Jo? Ceníš to, jo? Já jsem rád, že to ceníš. No nic, vyrážíme směr Libros. Vyrážíme směr do... Liboros. Vyrážíme směr Libros. Tak, už jsme na Librosu. Čus, Dave. Ahoj. Právě teďka obdivujem Plastic Drift, protože ten pan, co tam řídí, má kolik, tak 60 roku? Nad 65 musí být všichni. A dívej, jak sype! Jej! To je husté. Když se stydí před tebou, teď když jo, šlo. Promiň. Tady paní jede. Tady tomu se říká slow motion drift. Já ale fakt celkem dával, teď když jsem zapl kameru, tak fakt dával. Počkej, on to zandá zase za chvíli. Tak dlouhý táhli si jenom pěkně, ty vole. Ty jsi říkal, že jste se ptali nějak důchodců, ale že hodně zvedlo ruku, že chce driftovat, že? Vlastně tak, jo. Že vlastně dneska, jak je ten projekt, ten jedu s dobou pro důchodce, tak oni vlastně dneska mají závěr úplně, že je to poslední. Zevnic? Tak můžu? Tak jo? Dobrý den. Pánovi to nevadí, takže prý můžem. Já právě, čau. Jestli mi to dobrý. Potom pošlete. Pošlu. Já právě vás strašně obdivu, že to tady jako zkoušíte, to je husté. Tak, s odbornou pomocí. Nevadí. S odbornou pomocí a poradou. Ale tady tu zatačku jsme pak... Já jsem viděl právě, my jsme řvali. My jsme právě řvali. Já tady jsem řval. Jako radosti samozřejmě. Tak. Jak dlouho už trénujete? Dneska poprvé? Dneska prvně. Fakt? Pan jezdí dohromady 15 minut, 20. Ani ne, 15 minut. Teďka se tam vezeme. Tak jedeme tam. Tak trošičku přidat. Ještě malinko přidáme. Tak. Yes! Dobré! Yes! Dobře! Hned bych vás posadil do driftiáka. Já jsem právě si říkal, škoda, že tam nejde. Ale pojede za chvilku. Přidáme tam čep a pojede. A máte gumy? My jsme jeli kolem těch kuželů, podle mě na milimetry úplně. Jo, milimetry. Husté. Kužely nebolí. Tak. Jste moc šikovný. Díky. Tak jo, tohle je z dnešního Weekly Vlogu úplně všechno. Díky, že jsi díval. Pokud máš jakékoliv dotazy, piš do komentářů pod tohle video. A vidíme se u dalšího týdne. Měj se hezky a zatím čau.